Hello! Vítám vás u tohohle vlogu. Vlog jsem netočila 2 týdny, myslím. No, to je dost dlouhá doba, protože jsem se teď zaměřovala hodně na Roblox. Chci vám hned takhle na začátku poděkovat za 81 odběratelů, které teď mám. Mám hroznou radost, protože tu mám hodně velkou skupinku lidí, kteří se na mě chtějí koukat, za což vám strašně děkuju. Jedeme na hory a já se strašně těším, proto mám čepici, takhle tematicky. Nejedeme dneska, ale zítra. Zítra je neděle. Jedeme v 10 ráno a já budu stávat v 8, abych to všechno tak jakoby stihla. Já už jsem připravená a jdu se teď dělat skincare. Bude to tak, že v 9 k nám přijede děda, který bude hlídat tady 6 dní trixinku. 6 dní, co budeme pryč. Jede teda v 9, protože aby se ještě s Trixinkou potkali, protože se viděli jenom 2krát za tu dobu, co u nás je. Krásné, dobré ráno, no a dnes je neděle a my vyrážíme na ty hory. Hrozně se těším, vyrážíme asi za 1,5 hodiny přibližně. Já popravdě miluji labelo, já ho úplně zbožňuju, ale tohle mi úplně nevyhovuje. Je to melounová příchuť, mě ta příchuť smrdí. Už víš, že se něco děje, viď? Ty moje lásko, viď? No. Ještě tady zkontrolujeme, jestli má Trixča všechny hračky, takže první její kravata oblíbená. Tady tenhle míček taky má, takže super, aby si tady měla s čím hrát, když tu nebudem. No a nesmí chybět její oblíbený provaz. Jak se máš, Trixčo? Co, řekni. Jak pak se máš? No, já se moc skvěle nemám, protože vy tu nebudete teda spíš. No, jako on tu bude děda, jo, to je super, jako jo, já mám radost, že tu nebudu sama, ale jako, hele, jako, no, nemám se zase tak nejlíp, protože se mi po vás bude stýskat, jo. Doufám, že mi budete posílat fotky a děda mi je bude ukazovat, jo, jak vypadáte, abych si vás ještě pamatovala vůbec. A zdravím naše tady milované sledující, jo, protože já je vlastně miluju, já vás miluju sledující. Jak jsem vám říkala, měli jsme vyrážet v 10. Teďkonc je 10, Teďkonc je 10:24, takže 10:30 a ještě jsme nevyrazili. Ale nevadí, byli jsme i nakoupit, nebo taťka byl, takže a za chvilku vyrážíme. Už jsme zbalení, všechno připraveno. Lidičky, už se jede. Mám mega chuť na řízky, lidi. Mega. A to jsme ještě pořádně ani nevyrazili. Ještě jsme pořád tady. Ještě u nás na pumpě jsme si tak hledali řízky, jo? Ňam, ňam, ňam. Po asi 5 hodinách jsme tady s nějakými zastávkami, takže 5 hodinách, ne 4, ale super. Že lidi, už jsme takhle na parkovišti.
A tady máte srovnání, jak apartmán vypadal minulý rok před rekonstrukcí. Pokoj vypadá nějak takhle. Tady se dají, tady je stůl a takhle je krásný balkon, kde je nádherný výhled na krásné hory, na krásné Rakousko. A mimochodem ahoj a vítejte v Rakousku. Tady máme kuchyň, tady máme sprchu, máme tu televizi, výhled na hory. Dala jsem si vás takhle do skříně, no a chci vám moc poděkovat, že se na tohle video koukáte. Já si za chvilku půjdu vybalit, ale hlavně musíme zjistit Wi-Fi. Fantastic! Co se ti stalo? Mě hodně do sněhu. Tak stávat. Teď jsem přišla z bazénu, jdem na Pinchas a takže vám ukážu, jak to vypadá, když se jde jakože na ping-pong a potom půjdeme za chvíli ještě zase do bazénu, takže vám ukážu, jak to vypadá, když se jde do bazénu. A tady je takhle ping-pong. Takhle fotbálek a minulý rok tu byly tyhle, tady to máte a teď jsou tady tyhle a vlastně ty, co tu byly minulý rok, tak je to tady tohle jedno, ten druhý asi dali pryč, tak tady jsou ty pálky, jo. Ahojte všichni, teď jdeme právě do bazénu. Takhle to vypadá, když se jde do bazénu, ta cesta. A takže tady vypadá ten bazén, všechno. A tady za tím oknem je ten výřivka, která je teda úplně úžasná a je teplá, takže sice je venku zima, ale bude vám tam teplo, protože
Tak co, Lauri, jak se těšíš? Megálně. Tady máš nový bobky, salamůny, lyžičky připravený. Tak, tady babička znuděná. A tady máme dědu, ale to není moc vidět, protože proti sluníčku. A děda ten to prožívá, ten se těší, ten je natěšený. No, ano, děda už trénuje. A tady se nám chystá náš tatínek. A pozor, tak maminka se nenatáčela, takže druhý pokus, tady maminka, která má zraněnou nožičku, tak bude fandit. Těšíme se, pa. Lyžování bylo úplně skvělé. Jezdila jsem na dětských sjezdovkách, nebo na dětské sjezdovce, protože já nejsem skvělý lyžař a učila jsem se na lyžích teprve minulý rok a teď jsem se taky učila letos. Ale musím říct, že už mi to jde. Takže lidi, jdu si dát zmrzku, protože si potřebuji schladit organismus, protože mám teplotu. Takže mňam. Si dám takovou hodovou. Takže lidi, já tady mám menší informaci o tom, co jsme teď večer dělali. My jsme totiž byli v sauně, ale to není jen taková ta sauna, ale je to taková ta sauna s párou. A byla jsem tam proto, že já se necítím dobře. Takže 2 čaje, céčko, potom jsme teda šli lyžovat. To jsem vám tady říkala, že jsme byli lyžovat. Ale jakož jsem během dne měla teplotu, tak jsem se rozhodla, že bych chtěla do sauny se z toho vypotit, protože z nemoci se opravdu vypotit dá. Šlehačka a kakao je prostě to nejlepší jídlo. Dneska jsem vydala tohle videjko, které jakoby natáčela Trixinka a vydala jsem ho na YouTube a na Instagram, takže se určitě koukněte. A ten výhled z balkónu je fakt nádherný, já vím, že už jsem vám ho ukazovala, ale přes noc sněžilo a napadlo ještě víc sněhu, takže jsem vám tady musela ukázat, jak je na těch stromech ten sníh a jak to z toho padá. No a protože jsem nemocná, tak jsem nešla na procházku, ani jsem dneska nešla lyžovat. Ale babička s dědou, s mamkou a s taťkou šli, takže tady máte nějaké fotky a videa, co mi poslala mamka. Tady tyto fotky jsou ještě jakoby tady v tom apartmánu, nebo jako, jo, to je jakoby ta vánoční výzdoba, no a tady už jsme venku. No a potom se stavili v této krásné restauraci, kde si toho moc užili. A já jsem ani na procházku nechtěla jít, abych měla takový odpočinkovější den, protože mi fakt to hodně nebylo dobře, ale nějak mi to nevadilo. Včera jsme lyžovali a já jsem si to popravdě úplně mega užila. Byla to zase modrá sjezdovka, tady jsem já v té červené bundě a taťka ve žluté, takže tak. Byli jsme teda na té modré sjezdovce, já jsem si ji úplně extrémně oblíbila a fakt ji můžu doporučit úplně každému.
Je to teda sjezdovka, která je pro ty, co se to teprve učí. Já se na ní stále učím, taťka mi na ní učí a tedy, ale fakt je to zábava. No a tady takhle je vlastně velká budova, od které vedou lanovky a ty lanovky jsou jakoby kabinky. Nejsou to takovéhle, které jsou na té druhé straně, ale jsou to takové kabinky prostě, které jsou uzavřené, takže mě to tam fakt vyhovuje. Můžou se tam odpočinout ty nohy, protože prostě lyže dáte pryč a můžete prostě tam sedět úplně v pohodě v teplíčku. A přes den jsem vydala tenhle short s Trixinkou. Tohle jsou ještě věci, co půjdou do auta. Už jsme dorazili domů, jak můžete vidět, a jsme úplně v pořádku. Děkuju moc za zhlédnutí a nezapomeňte dát like a odběr. Ahoj!